Ahoj, tady Korejma. Šumaj, tady John Gord. A dneska jsme se rozhodli, že si tady na Skypeu popovídáme na téma víly. Trošku jsme se zababušili do plédů a hřejivých věcí, tak snad se nám bude dobře povídat. A víly, kdo to jsou vlastně víly? A co vlastně dělají? A jsou tak super, jak si někteří myslí? To je o názoru, no. A Jo. taky o oblasti, na kterou se podíváme, protože skotská víla je jiná než irská víla. A, ah, OK. A jiná než germánská víla a jiná než víla amálka, víla zubnička. No. No, A jako na... zvonilka. A víla která? Zvonilka. Zvonilka, to je z Petra Pana, ne? No, a jsou teda, kterýma vílama se budeme dneska zabývat? Já bych to Jako tak jeden nějak z těch pro nej? postupně. Dobře, tak jo, tak můžem. A, no, tak jo, tak asi můžeme klidně teda začít. Kterýma vílama bys chtěl začít? Tak asi nej. No, Co? povím. Mě jenom napadlo, že asi na začátek asi všechny ty víly budou mít něco společného, ne? Všechny ty víly jsou nějaká, řekněme, bytost, která obývá přírodu nějakým způsobem a má tam nějaký, řekněme, úkol nebo účel a nějakým svým způsobem se o ten účel, řekněme, třeba stará. A jsou to bytosti asi, které jsou trošičku na hranici mezi světy, případně někde ve vedlejším světě, jakožto astrální, zásvětí, případně až podsvětí nebo nějakých jiných sférách a dimenzích tedy. Tak nějak bych já asi řekla obecně o všech vílách, všech typech víl, ať už těch příjemných, pohádkových a nebo takových těch drsnějších typů, řekněme. S tím, že já dodám, že nenutně musí mít nějaký účel v té přírodě, můžou prostě jenom existovat. Jo. Vlastně o vílách třeba v irské mytologii se mluví jakožto o prvních obyvatelích jakoby Irska. Že to je takový prostě lid, který tam Tam byl kdysi dávno. zales pod Do kopce. kopců. Aha. No, tak asi Takže. můžeme teda začít těma typama. Dobře, já tu mám první skotský víly. Skotská víla, to jsou asi ty nejznámější z toho folkloru keltského. Vlastně jedná se o dost škodící víly a tam se právě jedná o ty padlý anděly, že jsou to vlastně anděly, kteří jsou moc špatní na nebe, ale moc dobří na to, aby šli do pekla. Takže prostě zůstali někde mezi. Jo, a to A je... tady mají tendenci škodit. A to je spíš teda koncept už potom, jakoby, jak si to přizpůsobilo zrovna křesťanství, že jo? Křesťanství. Každopádně jde o duchy spíše lesů, přírody a těchto z těch jakoby míst často se vlastně drží v okolí starých megalitických staveb, kde potom vlastně vznikaly ty pověsti o tom vstupu do jiných světů a právě potom jakoby unášení dětí a tohle to významné stromy v krajině byly opět spojované s vílami, primárně jakoby hlohy nebo jasany. A vlastně poté se tam na té skotské vysočině potom vznikla hromada metod, jak se bránit vílám a hlavně ten folklor okolo podvrženého dítěte, což Ten pokud. v Irsku je hodně teda výrazný taky. Ale vlastně původ to má primárně na skotské vysočině, kde tedy když se narodí dítě, tak bíle unesou to lidské dítě a místo něj dají své nenažrané, hnusné, podvržené dítě a pokud tam nedojde k výměně, tak se vlastně rodina musí starat o to bílé dítě, že jo. Ale právě tam je ta metoda, vlastně jak se to podvržené dítě odnese zpátky vílám, nechá se tam přes noc, ještě se zpívá určitá ukolébavka, každá krajina má trošku jiný postup a víly si vlastně to dítě vezmou zpátky a místo něj vrátí to původní. Jenomže často právě docházelo k tomu, že to dítě prostě umřelo. Ono u těch víl člověk musí přemýšlet, jestli do jaké míry je to skutečnost a vzniklo to na bázi nějaké reality a do jaké míry to byla zástěrka lidí, aby zamaskovali to, že mají postižené dítě, že se jim narodilo
nebo že umřel při porodu a tak dále, tak se to svedlo na výlet a podobně. Jo, a ještě k tomu bych samozřejmě teda dodala, že míra určitýho typu postižení vzhledem k tomu, že Irsko a Anglie, potažmo Skotsko, jsou ostrovy, tak tam dochází k trošku jako vyššímu genetickému problému. Velice často je to prostě jakoby skrz různé statistiky, takže tam se potom nabízí to mít, řekněme, nějakou, jakoby, nějaký odůvodnění už i v tom folkloru, v případě, že se to tam děje. Každopádně právě tady odsaď pochází asi taková ta klasická podoba tý keltský víly, vyhublí, snědý postavy s výraznými rysy, zapatýma očima, temný vlasy nebo tmavý vlasy, že to není tak krásná blondýnka v minisukni, ale je to prostě taková ta echt žena z kopců, divoká. Jo. A jsou mezi nimi asi teda i jakoby, řekněme, muži, nebo jsou bezpohlavní, když jsou to padlí anděle? Takhle, já jsem se nikdy nezabýval teorií andělů, protože andělé jsou na mě moc, moc ezo. Andělský. Andělský, ano. Já se držím tady při zemi. Každopádně mluví se i o bílácích, jelikož muži i ženy bílýho lidu jakýmsi záhadným způsobem, protože když se člověk podívá na tu jejich podobu, tak jsou nepřitažliví, že jo, podle popisu, ale vlastně stahují z toho lidského světa k sobě ty lidské jedince, ať už právě ženy nebo muže, a právě skrz to se množí. Často. Jo, jo. Aha. Že jako vlastně bílej svým způsobem, jak už je starší lid, tak třeba Sapkovský potom u elfů řekl, že, nebo napsal o elfech, že od určitého věku se elfové už nemůžou množit. Že jim zakrní rozmnožovací ústroj, nebo jako, že nemůžou se reprodukovat. Pořád můžou si užívat, ale nemůžou už z toho mít potomky. A něco podobného nejspíš může být u bíl, že s určitým věkem nebo s určitým stářím už ty víly sami nemůžou jakoby s víláky mít potomky, tak právě se poohlíží pod těch lidských jedincích. Takže to potom je třeba hodně námětem i pohádek, jak vlastně víla stáhne nebohého muže do víru tance, tam ho zneužije, zabije a podobně. A tak je to i u žena. A elfové jsou teda ale zase další, řekněme, odnož? Elfové, tak jak je popisuje třeba Sapkovský, což je vlastně teda fantasy literatura, tak jaký jsou třeba v porovnání s Pána prstenů od Tolkiena, který vlastně popisuje elfy vyšší než člověka, je tam zase trošku jiný pohled na ně, než na ten, řekněme, malý lid, o kterém mluví Gardner ve Vice, který by se dal považovat opět za nějaký ten bílý lid? No tak v keltské mytologii nemáš přímo elfy. Máš tam spíš takový elfíky, jako tyhle si právě skřítky, víly a tohleto. A ty elfy, tak jak je popisuje Tolkien, ten vznešený lid moudrosti a magie, ten vlastně, který má přímé napojení na ty tvořivá božstva, tak ten vychází primárně z Edy. Což je zase blízké tobě, že vlastně jako já do toho úplně nevidím. Každopádně právě vychází z Alfu, z Afu nebo nějak tak. Jsem Afu, ten rod. Afu. Potažmo případně z Vanů, což je jedna velice divoká teorie, že by Alfové a Vanové mohly být nějakým způsobem jakoby jeden rod. Ale je to jenom jeden z takových jako nápadů, hodně vedlejších. A Vanové jsou vlastně božstva vegetace, božstva přírody a zemědělství. Takže jakoby v keltské mytologii tyhle ten druh elfů jako slečného lidu nemáme. Že tam se setkáme právě s tímhle bílým lidem, snědým lidem, s lidem z kopců. Jo, bílý krví. Těm se teda v Anglii, v Británii se jim většinou říká fairy. Aha. A nebo šíde? Ší? V Rusku se používá ší a šíde. A pak ve Francii jsou to fej. Aha. Ší, šíde. Jsou jakoby, ší je jednotné číslo. Šíde je potom množné číslo a je to irského původu. A po případě jde použít šídy. Ještě slovo, a to je označení jakoby pro kopce. Správně by se to opět mělo vyslovovat jakoby ší kopce, ale aby v tom byla jakoby nějaká niance, tak se používá právě v moderní době i to šídy, tady právě v češtině, se to rozlišilo. Že to šíde má trošičku jako víc významu. A já jsem se, že tam ještě třetí takový jako víc jako silovej, nadpřirozený význam nějaký určitý energie. A nejenom řekněme teda ten kopec, nejenom řekněme ta bytost, ale i určitý
typ energie nebo prolínající se energie mezi světy se taky takhle nazývá v té irštině. No. Tak hlavně šídy jsou, že ho braný jako brána do toho zásvětí, do toho jiného světa, do světa tu a tedy Danán, že jo? Takže... Mm-hmm. A to právě chrání ty bytosti ší primárně. A tu a tedy Danán jsou ší taky, když to byly jako určitý obyvatelé? No to je právě to, že dneska jsou to spekulace všechno ohledně tu a tedy Danán a tohleto. Třeba leprikóni jsou nejspíš odvozený od Lúga, od božstva mm-hmm. Lúga. A jeho potomci nejspíš, nebo jestli se jedná vyloženě o určitou verzi Lúga, jakožto o skřítky řemesel, mm-hmm. kteří v dnešní době už mají trošku spíš zákeřný mm-hmm. kontext, ale právě buď to se uvažuje o tom, že ší, anebo obecně bílý lid v Irsku, že to jsou buď to Nemedovci a Partoňané, což jsou vlastně dávná božstva zemědělství, mm-hmm. že dávný lid, kteří poprvé jakoby, tak nějak jakoby, pracovali s tím lesem a s tou divočinou, nebo že jsou to právě tu a tedy Danán, jelikož tam je vyloženě napsáno potom v knize o záborech Irska, že tu a tedy Danán odešli do zrcadlového světa pod zem. Mm-hmm. Což odpovídá i vlastně po té folkloru s mílami. Každopádně u tu a tedy Danán se vlastně mluví i o tom, že když přišli pod zem, tak si podmanili tamnější led, takže ten bílý led už tam nejspíš byl. Aha. A zároveň vlastně o výlém lidu je známo, že nesnáší železo, což nesedí, jako tu a tedy Danán už železo používali. Ale ne v takové míře, jako potom Milezané, a proto vlastně Milezané porazili tu a tedy Danán, jakož znali znalosti železa. Druidové jim odhalili Milezanům znalost železa a jeho zpracování. Mm-hmm. Takže, a když teda výly nesnáší železo, věděl bys nějakým způsobem jako proč? Tak... Víla, jakožto bytost, když se podíváme na tu irskou postavu a po případě původní verzi tý skotský, tak je vyloženě potomek země. Mm-hmm. Souvisí se zemí. A železo obecně v druidství je považováno za jakési hanobení matky země, jelikož je z ní násilím vyrváno. Mm-hmm. A potom je zpracováno a zneuctěno ostatními živly. Mm-hmm. Jo. Nejposvátnější, a zároveň se věří, že železo blokuje magii. A prochází vlastně, že jo, ohněm a ledem. Vodou, no. Ale jakoby věří se, že vlastně blokuje magii, což bytosti stvořené vlastně tou, když ještě svět byl mladý, tou magií, tak uh-huh. tam to může vlastně blokovat určitý životní funkce, by se dalo říct, uh-huh. těle z těch entit, jako jsou víly. A zároveň vlastně železo se nazývá chladným kovem, což vlastně může odkazovat i na to, že železo ze začátku dobrý sluha, ale příšerný pán, že potom vlastně se stalo zbraní, ničení a tohleto. A i železními nástroji potom byla zneuctěná země tím, že se do ní začalo rýt a podobně. Takže možná tahleto. Takže tam to samotné zemí je hodně jako vypatrný a... Mm-hmm. To železo se stává potom nástrojem člověka, který tu zemi vlastně napadá. Jakoby skrz. A znásilňuje. Její vlastní. Jo. Uh-huh. A jsou ještě nějaké další věci, které znáš třeba jako, řekněme, ochranu nebo proti lidem, proti vílám? Tak já tady ukážu dvě knížky teď. Uh-huh. Jedna je tahle stává moje oblíbená bycho, nevím, jestli je vidět. Je. Carmína Gadelika. Soubor vlastně skotských modliteb, balát a různých ukolébavek a podobně. Krom toho, že jsou tam ty ukolébavky, které se používaly pro ty podvržené děti, tak jsou tam právě i ochranná zaříkání k vílám a bílý jakoby, básničky o bílých milencích. A nebo potom knížka Síla krkavce a moudrost hada. Mm-hmm. Je to vidět? Je. Tak vlastně tuhle seženete teď v levné knihách za nějakých 30 korun, jestli tam ještě... A tam je vlastně kapitola o nadpřirozeném světě. A tam jsou právě taky modlitby. Každopádně krom... A je to už jako, nebo z mýho úhlu pohledu, tak tam je hodně patrný už křesťanský vliv v téhle knížce. Obě ale jsou vlastně jakoby křesťanské. Ale to je formule, jako, který si myslím, že jsou rozhodně funkční. Nejen proti vílám, i třeba pro domov a tak dále. Udržování domova a tak. Vlastně v té síla krkavce a moudrost hada jsou primárně přeložené modlitby z Carmíny Gadeliky, ty nejdůležitější. Uh-huh. Takže proto já to doporučuji jakožto zdroj, že
nemusíte pořizovat Karmínu Gadeliku, která je v angličtině, po případě ještě ve skočtině. Každopádně, krom teda železa, což je univerzální přístroj, tak se vlastně mluví o rostlině svatého Kolumba, což je třezalka. OK. Nebo ta vlastně svatého Jana, ale jakoby na ostrovech je to spíš známý právě jako kytka svatého Kolumbána nebo Kolumba. Mm-hmm. A proti vílám se poté třeba používá kedy svatého Patrika, který se používá obecně proti napadení. Mm-hmm. Nebo vlastně jakákoliv křesťanská modlitba, kde se člověk odvolává na Krista nebo na svatou Trojici nejvyšší, mm-hmm. po případě panu Marii. A nebo třeba na svatého Patrika, který vlastně také vyháněl tyhle ty magické tvory mm-hmm. ze světa. A každopádně má sílu samozřejmě v irském podvědomí a povědomí a kolektivním vědomí. A to teda hodně opravdu nahrává té představě těch víl, jakožto řekněme teda padlých nebo nějakým způsobem nepřijatých bytostí ani do pekla, ani do nebe. Vzhledem k tomu, že teda ta obrana vychází z nějakých jako křesťanských postupů a modliteb, i když samozřejmě v pohanství používáme modlitby taky. Jen tak, u jiným bohům a bytostem. Promiň, povídej. Takhle, víly ve svém základu jedná se o nějaký pravěký národ nebo o starověký národ, i když ještě Keltové jsou taky braný jako pravěk, takže nějaký pravěký národ, doba bronzová, možná doba kamenná ještě dokonce. Takže tam je možná právě ta nesnášenlivost toho železa i zakomponovaná, že oni to železo neznali. Pro ně je to cizí kov. Třeba v Mlhách a Valonu o tom jasně mluví, že používají své kamenné nebo bronzové šipky. Jo, tenhle ten lid z kopců. A zároveň vlastně oni rozhodně byli pohané. Víle jsou pohanští obyvatelé, dávní předci. Takže potom, jakoby, když člověk slyší tu křesťanskou modlitbu, je to vnesený jakožto vymítací a zároveň není to takový to, že by víla zdrhla, ale je to takový to, no tak si něco říkej, já jdu radši pryč, tohle poslouchat nebudu. Tím, že samozřejmě ta víla, jak říkám, co myslíš, to tvoříš, takže dneska už mají doopravdy ten nádech těch padlých andělů, takže je to spíš vyhánění, ale spíš tam bude takhle jako ten nezájem, že jako dobrý, tohle poslouchat nemusím. Zároveň o vílách se tvrdí, že nesnáší vlastně zvuk kostelních zvonů, že jim to trhá uši. Jakože je to vlastně násilné vlastně narušení posvátného ticha krajiny. A ještě mě napadlo k tomu, já jsem si tady jenom napsala takovou poznámku. Já právě když jsem studovala monstra bytosti a různý víly právě v Irsku taky, tak jsme si tam říkali něco o tom, že nějakým způsobem víly nemají rádi lidi, protože nemají krev, nebo mají jinou barvu krve. Věděl bys něco o tom, nebo je to jenom myšlenka nějak kraje? Takhle, co kraje, to jiný mrav, že jo? Ten folklor já nemám rozhodně 100% prozkoumaný. Každopádně víly jsou popisované jako, že mají studené končetiny, takže nízký tlak nejspíš. Velmi pravděpodobně i to, že vlastně chodí spořaděné, takže prochladávají. Takže tu krev a to tělo budou mít stavené rozhodně nějak jinak. Mm-hmm. Právě, aby se udržely ty základní životní funkce. Zároveň, jak říkám, jsou to pořád magické bytosti, nebo je na ně nahlíženo, jakožto mám magické bytosti dneska, které oplývají věčným mládím, tak vlastně tam bude fungovat ta prajskraté magie, ještě pořád jakožto ta životní energie hnací. A ta krev, takhle, nesetkal jsem se s tím, že bych viděl vílu krváce, takže nemůžu porovnat barvičky. A my jsme primárně, že jo, teplo, vlastně máme teplou krev, nebo udržujeme teplo pořád v sobě. Teď nevím, myslím si, že endotermní, že jsme, jo, endotermní živočichové, stejně jako jiní savci, zatímco ty víly nejspíš budou teda spíš jakoby trošku plazí, když to nazvu, tak jakože budou spíš jo, oni mají růzky, máš pravdu, člověče. Aha. A i ta stavba té kůže, jakoby dělaná, jinak oni mají tu drsnější kůži vlastně, aby jak na chodidlech, tak jinde, takže ta krev tam asi bude úplně jiná, že jo. A v dalším možná jakoby tím, že jsou vlastně v možná částečně v nějaký jiný dimenzi, tak tam opět může přicházet něco trošku jinak. Já jsem zrovna teďko četla v jedné knížce, a teď nevím úplně přesně ve který, ale četla jsem představu o vílách, které v podstatě bydlí za branou, která je ve stromě, konkrétně v bříze. A člověk vlastně hlídá, nebo čarodějnice hlídá tuto bránu z jedné strany a
víla hlídá tuto bránu z druhé strany a že ta víla v podstatě mluvila s tím autorem, myslím si, že to byl Ravan Grimasi, a že prostě mu vysvětlovala tomu autorovi, že když chce něco hmotného, když něco hmotného chce použít, tak si to vlastně stvoří z té energie kolem sebe, použije to a pak už to zase zanikne zpátky do té energie, že to je jako, že když víla potřebuje židly, aby si na chvilku sedla, tak si prostě z energie stvoří tu židli, sedne si na ní a ve chvíli, kdy už ji nepotřebuje, tak ta židle zase zmizí. Zatímco v tom lidském světě zůstávají ty hmotné prvky. Takže určitě ta hmotná část, ve které krev vlastně může taky hrát roli, i když samozřejmě nese tu esenci a energii a životní jiskru, tak tam může být ten rozdíl prostě v tomhle. A chtěla jsem ještě k tomu říct taky to, že tím, že ty světy jsou jiný, tak kdo ví, jak to víly vidí? Já si jako myslím, že my můžeme vnímat, mám trochu dojem, že moc lidí nevnímá víly jako neutrální, že většinou vnímáme víly, buď to, jo, super, že buď to vnímáme víly jako nějaký bytosti, který prostě přináší nějaký dobro, odnesou si zoubek a nechají nám něco pod polštářem, anebo jsou to víly, který prostě nějakým způsobem se snaží škodit, ale myslím si, že v tom bílém světě, že ty víly samotný, podobně jako božstva, o kterých jsme se bavili, když jsi byl tady, tak že oni jako to nevnímají úplně tím způsobem jako dobro zlo, tak jak to vnímá člověk, že u nich to prostě, to myšlení je jiný, čas je taky samozřejmě jinak posunutý tím, že žijou mnohem díl, ne-li neustále. Takže to jsem k tomu chtěla ještě dodat. A to, co mně přijde neutrální, jsou víly, které existují a fungují jako takový géniové loci. Víly typu driát, najád, studánkové víly a tak. Takže jak jsou všichni géniové loci víly, to zase bych řekla, že ne. Co myslíš? Nejsou. Tak jako z něčeho člověk má spíš takovou tu tendenci vnímat spíš takový jakoby bytosti podobné gnomům v mytologii. Nebo elementálové vyloženě nebudou víly, nebo nesetkal jsem se s tím. A teorie elementálů moc hezky rozebírají v knížce Kroniky železného druida, nebo v sérii. Ono to není vidět, mám to za sebou. A každopádně víly nejsou úplně rozhodně géniové loci jediní. Každopádně asi s těma se navazuje nejsnáz kontakt, jelikož jsou právě značně podobní lidem. Tou stavbou těla. Pořád jsou jakoby nejpodobnější lidem, ať se podíváme, že jo, na nějaký ty vyloženě duchy, místa, nebo právě ty elementály, kde je to takový hodně třeba i zemitý, nebo naopak hodně oživlech, tak ty víly přece jenom pořád mají tu lidskou stránku tam, v tom těle. Tu jako v podstatě, takže ledovou a komunikační, teda z mýho úhlu pohledu. Jako duševně tolik mě teda, nebo energeticky mě tolik jako k lidem nepřijdou. Proto i třeba já třeba osobně moc nemám ráda právě ty příběhy o tom, o té záměně dětí a tak, jelikož málo u kterého dítěte nebo málo u kterého člověka vnímám nějaký jakoby bílý vysloveně rysy, geny a podobně. Ale budíš. A jenom mě napadlo Kroniky železného druida. Je tam spojení s tím železem zase zpátky? No to je právě podstata, já nevím, jestli jsi to četla nebo to. Já jsem poslouchala audiobook, ale já když poslouchám audiobooky, tak si to nepamatuju tak dobře, jako když to čtu. Tam je právě to, že doopravdy železo blokuje magii. A že tu a tedy danán jsou vlastně, tam je teorie, že vlastně tu a tedy danán jsou první druidové. A druidové poté nebyly jejich sluhové, ale prostě svým způsobem na stejný úrovni, jen trošku slabší, protože lidé. A právě ta hlavní postava Atticus je jediný na světě, kdo dokáže vlastně fungovat se železem. Že vlastně z druidů, no on je jediný přeživší druid, že jo. Ale vlastně je jediný druid, který dokázal ovládnout vlastně magii, i když měl na sobě železo. A tím, jo, že má vlastně svoji auru protkanou železem, tak na ní nemůžou víly a nemůžou na něj právě ani kouzlat tu a tedy danán. Ale dnešní druidové jako železo vlastně používají, ne? No já třeba jo,
a taky ho mám jako vysvázaný tak nějak se sebou, ale pořád je tam to omezení v rámci té energie. Záleží člověk, jak, tak jak by s tou magií pracuje, jak ji vnímá, což je zase na jiný povídání o tom, jak to vnímá, jestli je vodič nebo generátor a potom jakým stylem pracuje s tou energií, jestli jako provazová magie nebo vazbová magie nebo po případě nějaká energetický toky a podobně. Že tam to potom hraje roli, no. Dobře. Máš tam ještě nějaký další typy víl? Nemám přímo krále typy. A královny víl? Nemám přímo typy víl, protože jsme probrali ty základní jako Skotsko a Irsko, což je hlavní zdroj. Ale právě bych sem chtěl odkázat vlastně ještě na Benší a Šíde, nebo Ší. Potom na sídlo víl, křišťálové paláce, skleněné paláce, ta metafora toho jiného světa a smrti. Vílí kruhy, vílí královny. A potom ještě jakoby projednat i Avalon, jakožto bílý zemi. No, tak to toho máme ještě kopec. Tak no. Asi začneme Banší, protože tam nejvíce se ještě chytám. Banší jsou vlastně ban, ší, víly, poletuky. Dívky z kopců vlastně v překladu. A Banší je vlastně i důvod, proč se o bytostech ší mluví jakožto o mrtvých dívkách. Jakož Banší je buď to jakoby žena, která umře při porodu, nebo žena, která vlastně násilně zavražděna, po případě žena, která byla znásilněna a násilně potom byla zabita, tak vlastně z těch se stává menší. Svým způsobem takový harpie, jako lehce, jo? Že prostě jako se mstí potom, mají tendenci potom se mstít těm chlapům a podobně. Je to a docela zajímavý. A předpokládají smrt svým dřevem. Ale když ji slyšíš ty, tak ty neumřeš. Spíš někdo od tebe z rodiny nebo z blízkých. No. To záleží. Teda. Aha. Záleží samozřejmě opět jakoby na druhu Banshee, jelikož vlastně některé vyloženě přijdou a tobě přímo zvěstou tvojí smrt, že kvílí a, a vlastně jsou i průvodci potom na onen břeh poslednímu soudu a podobně. A nebo právě můžou se objevit vlastně v podobě pradleny, která pere něco typického pro toho daného člověka, který má zemřít. Takže dejme tomu, tam bude kapesník s iniciály prostě tvýho dědy a ona ho tam bude prát. A zároveň, a to třeba značí to, že umře násilnou smrtí, že bude třeba zabit někým jiným, nebo že bude utopen, že se utopí. Nebo třeba právě, že prostě jakoby, když umírá na stáří, tak to většinou přichází jakoby kvílající. Benší. Ale v okamžiku, kdy je to nějaká násilná smrt a tohle, tak právě se zobrazuje ta pradlena, která jakoby pláče nad tím, když pere nějaký ten typický, nějakou tu typickou věc. Nemusí to být ani kus oblečení, může to být i nějaký osobní předmět a ona ho namáčí vlastně ve vodě. Jo, to je zajímavá myšlenka. Já tuhle ten příběh jakoby z Irska neznám. V Irsku většinou se banší popisují, buď to teda jako žena, která je oděná celá v bílém, a nebo je to žena, která je oděná v takové jakoby přírodní hnědý barvě s červenými vlasy. To jsou taky jako popisy banší z té irské mytologie nebo z toho irského folkloru spíš teda. Tak. Ale praním s pradlenou spousta právě těch různých řekněme, ne víl, ale těchto neúplně božstev, ale neúplně lidí, jsou spojení s různýma právě činnostma. Může to být praní, může to být šití, může to být tkadlení vlastně, pletení, sítě osudu a tak dále. Myslím si taky, že určitě bude trošičku tam jako blíž mezi sudičkami, nornami a vílami, protože to jsou ty víly, které ti přijdou přát vlastně do života třeba i, než právě třeba nějakým jako božstvům nebo k lidem. Tam mám jako trošku jako dojem toho energetického tak nějak jako podobného ladění. Tak no. Benší je vlastně tvor, nebo bytost, která dokáže vlastně jakoby slyšet to, co my neslyšíme. Dokonce některé teorie mluví o tom, že tím křikem si vlastně jakoby čistí sluch a vlastně díky tomu dokáže vlastně slyšet tu přicházející smrt. To, že vlastně člověk jakoby umírá, tak to ona dokáže vlastně tím sluchem právě vycítit nebo uslyšet. Třeba to, že dostaneš infarkt nebo že právě tam někdo jako přijde a zabije to. A problém je, že tyhle jakoby sudby, že benší jako vidíš někoho, nebo vidíš jí prát něco, tak to většinou značí, že v tu danou dobu
už ho vraždějí, nebo už no, je mrtvý a to. To děje. No, no, že no. Už se to děje, že to není takový to, hele, za týden ti umře děda. Tak, není to varování, je to dost není jako, to. Že fatální. Už se to děje. No. A zároveň vlastně některý klany v Irsku, po případě, když se to potom rozšířilo i do Skotska, jako by podobná to taky ve Skotsku, tak určitý klany měly vlastní rodovou banší, se uvádí. Jo, rozhodně. Protože banší je taky spojovaná s některými různými božstvy. Spousta jako božstev je považovaných za banší nebo královny. Víl třeba Klína je spojovaná různě, jako, že by mohla být banší. Myslím si, že potom i Morrigan tam má trošku jako vyšmrsnutý tím. Morrigan. Některým ze svých aspektů. Tak Morrigan je, já to tam dokonce i pojednávám o tom ve svý tetralogii, kterou ne a ne navstát. A potom třeba i Queen Mab, která se teda objevuje až v době Shakespearea, která nejspíše je odvozena od Machy nebo Mívy královny. A tam Macha právě. Má spojitost s Morrigan, že? Aha, Macha má spojitost s Morrigan a zároveň tam máme i ten aspekt těch červených vlasů, což je znamení jakoby vlády nad osudem duše. Červené vlasy obecně souvisí s duší. Do toho Keltové vlastně ještě věřil, že duše je ukrytá v hlavě, nikoli v srdci, ale v hlavě, na rozdíl od Egypťanů třeba. A ty červené vlasy, to právě jakoby život duše a podobně, plen spojitost. Ne, takže to, tam jako ty královny, tam je to takový ošemetný. Třeba právě Queen Mab, to je bílá jak vyšitá, ta je spíš spojená s tím V-Folks, právě s vílým lidem, takovým tím kopcovitým lidem a objevuje se právě až za Shakespearea, Romeo a Julie, vlastně Mercutio. Ale jakoby Mab je primárně zmíněná právě v Romeovi a Julii, což vlastně ten úryvek já jsem potom používal jako to vzývání právě Queen Mab. Mám to když tak tady. A ale v Shakespeareovi je popisována jakožto ta, která škodí, kterážto váže vlasy třeba v posteli a podobně, která je ale rodič, jakoby porodní bábou ve vílí zemi. Vlastně v tom prvním úryvku je královnu Maps měl tedy návštěvou, jež v říši elfů stojí při porodu. Takže to by byla Queen Mab, která vlastně se ještě vyskytuje třeba v seriálu Merlin, nebo ve filmu Merlin, kde právě už vystupuje jakožto ta královna víl, nebo duch temného lesa, nebo obecně jakoby tvor vládnoucí magii na té vyšší úrovni. Takže právě proto je třeba dneska primárně s vílami spojovaná, nebo keltské mytologii, Queen Mab. Potom vlastně tady máme, že jo, Klínu, s tou já mám prakticky nové zkušenosti, ale tam já mám jakoby takovou tu tendenci jí vnímat spíš jako tu plačící dívku, která se stala tou banší kvůli tomu, že ona, Klína, původně je královnou jara, vegetace, plodnosti, mládí a tohodle. A na podzim se z ní právě stává jakoby banší, nebo ona byla poté zavražděna, co já mám takový jako... Skrz nějak, zmínky. Skrz sestru, skrz Ebel. Co? Skrz Ebel, skrz svoji sestru. Já, tam aha. Mě to proběhlo, buď to nějaká kletba, nebo nějaká vražda. Aha, takže vlastně tak se stala potom tou banší, no. Takže, jak říkám, s tím božstvem já nemám tendenci pracovat, jelikož nemám rád tyhle ty depresivní božstva. Nepotřebuji si kazit náladu ukvílenou ženskou. Ale co se týká tý Queen Mab, tak tam to bylo fajn, jen si člověk musel dávat pozor na jazyk. Trochu jako. No a mě teda ještě, když se jenom tak jako zběžně vrátíme teda k Shakespeareovi a ke Queen Mab a potom teda ke Slunci svatojanský, kde je i Puck, že jo, a další teda víly a Oberon a další, tak tam vlastně ten příběh je o tom, že to ty víly prostě těm lidem celý tak jako zamotají a pak to zase rozmotají a to si přesně myslím, že takovýhle ty jich jako nevinný hrátky o noci svatojánské, že to je úplně takový to, co je jim jako vlastně nejvíc vlastní. Že tam je jako takový to jako šprýmařství, který třeba nemusí dopadnout vždycky úplně dobře. A my to máme tendenci vyhodnocovat jakožto prostě páchání zla, no. No, no, no.
Přitom ale... pro ně to je jenom jako, pro ně to je takový, jako když my jdeme do kina, asi myslím. Oni se baví. Tak. A to, že si u toho užijou třeba s nějakým chlapem nebo ženskou, to je takový vedlejší. Různý teda bílý kruhy a ludičky. Bílý tance. Ten typ víl. Že jo, ty nás taky můžou vlastně jako stáhnout. Rusolky a všechny tyhle ty, takový ty prostě vlastně nešťastný pany, co jako stahujou teda mladíky do ještě větší zhouby. No. Jaký královny tam máš dál ještě? Máš ještě nějaký? Takže jsme vlastně projednali, že jo, Queenu a Map, takže potom ještě primárně Morrigan a Marvolite. OK, tak to poslední vůbec teda neznám. Morrigan na mě působí dosti teda drsně. A když se prožene kolem rituálu, tak to teda jako, to ty černý křídla, když tě pohladí, tak to není úplně jako nejpříjemnější. To je dotek smrti, jako to člověk úplně cítí. Ale Morrigan je třeba brána jakožto božstvo i plodnosti a magie, která zařizuje vlastně vítězství ve válce. Bůh Dagda se vyspal z Morrigan, aby si zajistil vítězství ve válce. Váleční zpěvy, trošku jako tam je ten Valkyrie. V germánské mytologii Valkyrie, trošku je tam tenhle ten jako aspekt, to proňhánění se nad tím bitevním polem. A zároveň určitý aspekt toho, že teda se smrtí vždycky přichází i zrození teda. A jak jsi vlastně zmínila i ty válečné zpěvy, tak nějak jako moje zkušenost praví, že zpívat u rituálu z Morrigan je prostě vždycky jako dobrý. A že to má tak nějak jako ráda, že je to takový potom víc na pohodu a spíš se praví ten její příznivý aspekt. Ale bohyni Morrigan ve spojitosti s bílým lidem a spíš, jak říkám, z Banshee vnímám jakožto takovýho velkýho kápa. Ono u božstev smrti v keltské mytologii je to dostala složitý. Třeba, jakož tam mají rozdělený určitý jakoby, místa, kde smí sbírat mrtví. Morrigan je vyhlášená tím, že smí sbírat jenom jakoby, na bojišti. Ale obecně je dneska brána jakožto bohyně mrtvých a proto je vnímána třeba jakožto královna Banshee, nikoliv královna Ší. A jako taková potom tedy tě uvítá, když tě přivedou tyhle ty víly na ten onen svět, tak tě uvítá právě Morrigan v plné zbroji. A co já mám takovou zkušenost, a jak to vlastně zachycuju potom v tom svém příběhu, který je svým způsobem silně autobiografický, tak tam právě jakoby spojitost s tím zásvětím je silná a Morrigan tam úplně nepůsobí jakožto nějaká drsňačka a ženská, která by měla tendenci ubližovat a zabíjet, ale spíš právě jakožto tím způsobem tam na mě dejchlo lehce něco jako Athéna, takový to jakože válečná strategie, moudrost, ale i ta krvežíznivost tam je v pozadí, to jo, ale jakoby, že je to značně rozumné božstvo. Jo, já to vnímám teda hodně jako ten aspekt, řekněme, temný bohyně a temná bohyně sebou nese i určitý klid, nejen tu, jakoby, ne úplně zhoubu, nejen ten konec, dala jako aspekt, ale i ten klid, to nějaký, řekněme, uvolnění. Zpátky do toho luna, teoreticky, ale možná taky ne. A s tím souvisí vlastně i Marvolite, která to není žádné keltské božstvo. Nebo mytologické božstvo, ale je to božstvo mnou uměle vytvořené. Aha, podobně, tak proto ji neznám. Podobně jakožto bohyně Sionachan, bohyně liščí podstaty. A Marvolite není úplně božstvo, není to vlastně jakoby Morrigan a tohle, ale v překladu z holštiny to znamená smrt. A je to jakoby vrchní Banshee nebo první Banshee, která stoupila na povrch země. A třeba v tom takhle, tam na ní se krásně líčí to, jak vlastně smrt není špatná ani dobrá, že je to prostě neutrální síla života nebo světa. A zároveň vlastně na ní člověk ukazuje tu neutralitu, kterou lidi mají tendenci vnímat jakožto špatnou. Přitom ona vykonává jenom svoji práci. Jelikož ona, Marvolite, má jakožto jediná privilegium stáhnout na život druidům v tom příběhu. Je to jediná Banshee, která si smí nárokovat druidův život.
teď to spoileruju docela hodně. Každopádně právě se tam dostáváme k tomu, že Banshee je potom přelstěna a přikována k, vlastně ke stromu posvátnému, kde ona musí vlastně dlít a musí být odpoutána vlastně s člověkem stejné krve a tak dále. Ale jedná se jakoby primárně o tu vrchní Banshee, o tu první Banshee, která stvoří ty další. Uh-huh. A v překladu teda to jméno znamená smrt, takže... Uh-huh. Uh-huh. Takže tam je opět tahle spojitost. Dobře, tak jo. Tím, že ještě mě napadá, že vlastně o Banshee se tvrdí, že se svým způsobem tvoří buď to právě z těch násilně zavražděných dívek, anebo právě z toho, že nešťastná dívka slyší křik Banshee. Že jí to vlastně jakoby přemění. Že sama potom se stane Banshee. Se stane Banshee. Po své smrti nebo... Ne. Během vlastně života, že se prostě z ní stane Banshee, že je vlastně přetážená na tu druhou stranu do toho světa Banshee a stává se právě tímto korem. Tak jo. Tak super, tak já myslím, že jsme teda téma na víly docela pročerpali, prošli jsme všechny možné typy víl, trošku jsme zmínili i kde žijí a v jakých místech se s nimi můžeme setkat, v jakých palácích existují a tak dále. To nejdůležitější si nechávám pro sebe. Do kurzu. Jo, tak to budou potom to. Tak další zájemci se ti přihlásí do kurzu, tak to bude tě trošku tlačit, abys aby si dotáhl. Tak super, tak jo, hele, tak děkuju moc. Taky. Fajn, tak jo, ahoj. Ahoj. Pokud se vám video líbilo, tak neváhejte dát like a odebírat můj kanál a při odběru nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle hlavního tlačítka, abyste ode mě měli všechny informace z první ruky. Taky mě můžete sledovat na Instagramu nebo se ke mně připojit na Facebooku a pokud byste měli nějaký dotaz, tak mi neváhejte napsat na můj e-mail a kdybyste se chtěli dozvědět něco více o mých kurzech, tak navštivte moje stránky. Moji tvorbu můžete také podpořit skrze PayPal nebo Ko-fi, na které najdete odkazy dole pod videem.